Samozřejmě byla tu i jedna věc, na kterou si vzpomínám. Bylo to ještě před revolucí a jeden můj známý sem přijel si, prostě se sem dostal, měl možnosti spíš se dostat sem. Koupil si ode mě auto, chtěl tady auto, tak si ho koupil. Já jsem mu ho sehnal a pomohl jsem mu ho dopravit i na hranice. No. A to bylo ještě před revolucí. Když jsme přijeli na ty hranice, bylo to samozřejmě na německou stranu, jenom na německou stranu jsem je mohl doprovodit. Ale když jsem z toho auta vystoupil, byl to nějaký malý přechod, bylo to někde v lese, jo? Tak jsem slyšel zvuky z toho lesa, těch vojáků tam, těch prostě z té druhé strany. Vysílačky bylo slyšet, jakože pípsnovali. A prostě hluk, že prostě se tam, že ten les byl plný. Tak to mě běhal mráz po zádech. To bylo hrozně nepříjemné a byl jsem hrozně rád, že jsem se mohl otočit a jít zpátky. Sem. V Československu nebo prostě na východě nebo za komunisty to bylo tak, že prostě co oni řekli, tak to byla pravda. A že měli prakticky vždycky pravdu. A tady jsem si trošičku myslel, že prostě, když má někdo pravdu, tak má pravdu. Jako, že se spíš, že něco takového tady neexistuje, že by někdo se mohl prostě nějakým způsobem nadřadit na druhýho, když sám neměl pravdu. Ale to taky není úplně pravda, že by to takhle bylo. Vadilo mě to, že prostě už ve škole se dětem říkalo, že tady, když žijem, že je to úplně ten reálný socialismus. Tady je to úplně nejlepší. Prostě, že se ty děti učili už něco, co by možná ani sami nechtěli, nebo co brzy sami přišli, že jsou i věci, které vypadají úplně jinak, než se to naučili ve škole, nebo jak to slyšeli. Takže jsem chtěl, aby vyrůstali ve svobodné společnosti. Co pro mě znamená svoboda? Ano, se hlavně se svobodně pohybovat. A druhá věc, samozřejmě i ta materiální stránka. Třeba jsem se chtěl nějakým způsobem i osamostatnit, jako podnikat. No jistě, že tady v této společnosti je taky spousta problémů, které se musí řešit. A tito lidé, jako i my, samozřejmě nejsou pro ně vždy nějaký zisk, mnozí jsou i na obtíž. No jistě, jsem o tom nikdy nemluvil a prakticky jsme se tady ani nikdy nestýkali s krajanama. Styky s místníma, jako máme rozhodně, ale ne až zas tak intenzivní, aby jsme se i zabývali s takovýma, aby jsme vedli takové rozhovory. Já si myslím, že by to ani nechápali, nemohli by to pochopit. Protože tady to může pochopit jenom někdo, kdo tam vyrůstal, jako v tom socialismu.